Česko papeštější než papež. Zatímco u nás začne platit zákaz klecových chovů slepic v roce 2027, datum plošného zrušení v Evropské unii je zatím v nedohlednu. Drůbežářská unie tvrdí, že čeští chovatelé tak nebudou konkurenceschopní a varuje, že za vejce z podestýlky si budou muset Češi výrazně připlatit. Drůbežářský podnik na Královéhradecku. Chovají tu 200 000 nosnic a to jak na podestýlce, tak i v klecích, kterým ovšem tikají hodinky a za 3,5 roku tu už nebudou. Zákazníci jdou v 99% po ceně a je úplně jedno, jestli to vajíčko je klecový, bezklecový, jestli je český, polský, litevský, ale prostě hlavně, že je levný. Vyprodukovat jedno takové vejce z klecového chovu stojí firmu 2,20 koruny. To z podestýlky je prý o 50 haléřů nákladnější. To vajíčko, aby se vyplatilo tuhle přestavbu dělat, by mělo stát od 5 korun nahoru, což je absolutně nereálné. Bych považoval za správné a rozumné, aby na tento standard, tedy omezení nebo zákazu klecového chovu slepic, přešly všechny státy. Ministrovo přání ovšem považují za naivní zástupci českých chovatelů. Ti předpokládají, že se k debatě dostane až po volbách do Evropského parlamentu a konec klecí se prý výrazně posune. Takové vlastně nějaké reálné datum zákazu chovu nosnic v Evropě bude nejdříve od roku 2035, tak bohužel vlastně naši chovatelé budou do té doby v obrovské konkurenční nevýhodě. Agrární analytik Petr Havel ovšem vidí i pozitiva. Možná jsme v této chvíli papeštější než papež, ale pakliže to všechno jako naše země a naši drůbežáři zvládneme včas, tak budeme na tu situaci dříve a lépe připraveni. Dneska předěláváme všechno na bezklecové chovy, na takzvané podestýlkové voliérové chovy a když to všechno předěláme, tak možná přijde nějaký názor a zase nám to někdo zakáže a budou slepice běhat jenom na sluníčku. Konec klecových chovů už roky platí v Rakousku, v Německu pak bude od roku 2025. Slováci ani Poláci si zatím pevné datum nestanovili. Jan Krejsa, CNN Prima News. A tady už můžete vidět, jak se za poslední rok měnila cena 10 kusů vajec. Loni v srpnu jsme je nakupovali za necelých 630 korun. Pak ovšem začala jejich cena stoupat, a to kvůli šířící se ptačí chřipce napříč Evropou, a loni na Vánoce jsme platili už tedy 1,50 korun. Tady už vidíme cenu z letošního srpna, tedy 1,40 korun. A takovou částku bychom mohli podle českých drůbežářů platit i na Vánoce, protože vajec je v Evropě dostatek. Ovšem záležet bude také na tom, jestli opět neudeří ptačí chřipka. A ve vysílání teď vítám pana Prouzu, prezidenta Svazu obchodu a cestovního ruchu. Já vás zdravím, dobrý večer. Slyšeli jsme, jak se za poslední rok vyvíjela cena vajec. Kolik podle vás budou stát na Vánoce a jaké faktory cenu vlastně ovlivní? Drůbežáři tvrdí, že ceny zůstanou stejné. Dobrý večer. Pokud tady nedojde k nějaké další masivní vlně ptačí chřipky a pokud masivně nevzroste cena energií, tak cena vajec bude na Vánoce minimálně stejná, jako je nyní. Vidíme, že v jiných evropských zemích je cena jednoho vajíčka o zhruba 30 až 50 haléřů levnější, takže pokud by i čeští drůbežáři přistoupili na stejné ceny jako zahraniční konkurence, tak se ještě můžeme dostat zhruba o ten 50 níž, než kde jsme dneska. Rozumím, řada supermarketů slíbila, že vejce z klecových chovů přestanou prodávat už od roku 2025, tedy 2 roky před plošným zákazem v Česku. Dodrží své sliby, protože když jeden bude nadále prodávat levná klecová vejce, bude mít výraznější výhodu. Všechny velké řetězce ten slib dodrží, protože ty sliby udělali na celoevropské úrovni. Není to jenom slib pro Českou republiku a nikdo nebude chtít být ten, který by si propagoval vajíčka z chovů, které nejsou vůči slepicím příliš přátelská. Takže já myslím, že ten termín bude platit. Ostatně v reportáži jste taky sami připomínali, že třeba v Německu ten rok 2025 je nastavený úplně stejně jako v Česku. No a poslední otázka. Řeší český zákazník vlastně, v jakých podmínkách slepice žila? Řeší to, když se debatovalo o tom zákazu klecových chovů, než jsme byli okolo toho velké petiční akce, velké demonstrace. Bylo to téma, které lidi brali hodně vážně, ostatně reagoval na to i stát, protože tady vyplácel roky miliardy dotací na zlepšování kvality života zvířat a zejména slepic, takže i čeští drůbežáři už dostali poměrně hodně peněz na to, aby tu změnu zvládli. Prezident Svazu obchodu a cestovního ruchu Tomáš Prouza byl hostem hlavních zpráv. Děkujeme, hezký večer. Díky moc, hezký večer všem.